cílem tohoto 14-dnevního výcviku je připravit čety k vedení útočného boje v zimních podmínkách. Čety jsou připravený k vedení tohoto typu boje a teďka bych rád prověřil metodou bojová střelba čety, ovládnutí objektu steče, činnost tomto objektu, přeskupení a pak další činnost. Dnes na SST Brzotice cvičí 2. pěší rota 44. lehkého motorizovaného praporu bojovou střelbu čet, která je zaměřená především na přiblížení reálné bojové situace, kterou simulujeme střelbou s ostrými náboji. Je rozehraná taktická situace, kdy četa útočí na obranné postavení nepřátelského družstva, které má za úkol zničit, překročit a postupovat dál ve směru dalšího postupu. A ta četa je doplněná prvkem AGS, které nám tvoří palebnou podporu, které využije samozřejmě velitel čety pro prvotní palebný přepad na nepřátelské pozice. Poté četa překročí čáru přechodu ke steči a zahajuje ničení nepřítele.